Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašich láskovin. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky, respektive už domíchám. Mrkneme se na to, co tu je pro vás skrytý. Tak, třeba to nebude nic zásadního. Někdy toho spoustu víme, ani bychom si to uvědomovali. Z karty, jak nahoře, tak dole.
No, vy sami o sobě teď nemůžete svoji situaci nikterak řídit. Můžete mít důvěru v to, že věci se budou vyvíjet nadějně. A můžete mít důvěru v to, že směřujete jakoby k tomu druhému. Sice tam ještě jako nejste, musíte prolétnout tou multidimenzionální hvězdou, abyste se k tomu druhému dostali. A otázka je, jestli ten druhý na to bude připravený nebo ne. Takže pěstovat důvěru, to je to, co teď potřebujete ze všeho nejvíc. A toho druhého voláte tím, že chcete učinit nějaký závazek. Že to není jako o vás, není to u vás čistě o jako blízkosti, je to spíš rovnou o tom závazku partnerském, jako jsme spolu, teď se zasnoubíme, teď se vezmeme. Tím druhého vlastně voláte, to je mu vlastně sympatický. A to, co přinášíte, je poměrně dost sexuální energie, ale dost, jako to je, vy jste taková chodící plamená bomba. Úplně teď vidím, jestli znáte ty filmy z 80. Jak vám se jmenovalo? Kokon? Jak tam po sobě házeli ty sexuální plameny. Já už si to přesně nevybavuji, jak to bylo, ale vím, že tam byl nějaký krásný orgazmický zážitek v bazénu. Tak, čím toho druhého ale odháníte, jsou změny, velké změny, které děláte. Nebo které chcete udělat. Chodí mi něco ve smyslu, tak to uděláme jednoduše, já se odstěhuju, ty se nastěhuješ. Je to takovýhle druh jako změn, to je mu úplně, nemůžeš to teď chvíli nechat prostě plynout, ono se to nějak vyvrbí. Ne, musíme udělat ty kroky. No, tak tím toho druhýho jako odeženete. Nesejde na tom, jak jste na tom finančně, nesejde na tom, jestli umíte penízky spravovat nebo ne, jestli přiložíte ruku k dílu nebo ne, jestli jste poctiví nebo ne, na tomu tak jako nesejde. No a ten druhý se jde jakoby svým směrem, jde si za svým cílem, týká se to trošičku víc jako kariéry, práce, možná, že si ujasňuje i ten svůj směr. A může mít nějaký strachy a obavy, ale nechce k ním moc přihlížet. A volá vás tím, že je hodně velmi intuitivní a zároveň také vás může volat tím, jak pěkný vztah má se svou babičkou nebo maminkou. Může vás také volat tím, jak moc se vzdělává a jak moc ho to táhne do ezoterické oblasti a do ezoterické sféry. To, co přináší, a je logický, že ho to potom láká, je jako šťastný vztah, jo? Že vlastně chce mít šťastný vztah pod ochranou, proto ho to vlastně zajímá. Odhání vás, ale nestřídmými projevy zamilovanosti a také rozhodností. Dokáže se rozhodnout velmi dobře mezi variantou A a B. A to jsou právě ty dvě nesouladné energie. Vy umíte dělat změny, ale vlastně on se třeba nechce zrovna teď podřídit. Jo, on si ty věci chce rozhodovat sám, takže vy tam stojíte jako takový dva poměrně silný soupeři. A nesejde na tom, jestli on přijde o nějaký peníze, jestli zažije nějaký ztráty. A jestli vůbec o něco přijde ve vztahu s váma. Nesejde na tom. A ještě mi chodí... Že nesejde na tom, o co přišel v minulosti. O dům, o auto, o práci. Nesejde na tom. Vy to jako nebudete zohledňovat. Vaše společné energie jsou pod kolem štěstí, což mi přijde, že je velmi příznivá karta pro tenhle vztah. No a z andělu hvězdného Avalon tady máte Gehaniela. Gehaniel je vždycky velkým odšpuntováním. To je, že z vás stříkají emoce na všechny strany. A mně chodí, že to platí pro vás oba, i když pro tuhle stranu mnohem víc. Jako vy tady uděláte nějakou změnu a on úplně to úplně neustojí, jo? Ale přitom je to hodně léčivý, jo? Ty emoce se mají uvolnit. A z karet, jak nahoře, tak dole, tady je nit osudu, takže
kolo štěstí a nit osudu. Je jasné, že se tu něco spřádá. Je to dáno osudem. Tři sudičky z hůry na to dohlíží. A vy můžete jenom podporovat ten plán, který vám je daný. Plaváček říká, vlastně musíš mít tu důvěru. To je ta stejná důvěra. Tady ta čarodějnice sedí na koštěti, který nemůže řídit. Plaváček je prostě v ošatce. Plave po vodě, nemůže tu ošatku řídit, rozhodně nemá žádný vesla. Takže vy jenom můžete podpořit ten plán tou absolutní důvěrou. Z vězných poselství tady máte, co kdybys už nedošel ke svému cíli, což relativizuje trošičku vaše úsilí a snahu jako něco potvrdit. A je také možné, že teď tu pro vás není nějaká jako vyhlídka do budoucna. Důležitější pro vás je setrvat v přítomném okamžiku a užívat toho vztahu, pokud tam teda vztah je, tak, jak je, a neplánovat ho, nechat ty věci odvíjet, protože záměr můžete mít, ale k němu to musí dospět přes ty kaskády a přes ty emoce uvolněné a teda a teda. Z kartopádu to máte. Roztáhni perutě, ukaž svou krásu, nechej zářit své charisma. Žij své kouzlo. Jednou objedeš svět, teď to však není. A to mě chodí, že vy můžete mít v plánu i nějakou cestu. Konec konců máme tady dopravní prostředky koště, máme tady plaváčka v ošatce, ale není to teď o tom dojít k tomu cíli, objet ten svět. Teď je jenom potřeba zářit svoji krásu tady a teď, být jako v pohodě. I to slunce je vlastně o té záři, o tom jasu, který se z vás zdere ven. A mně přijde, že to je to nejdůležitější, co vy máte dělat. Dovolte svoji sexuální energii prostě tak jako plynout. Možná to vyživí tu duši tady, která o něco přišla. Přestože na tom nesejde. Tak takhle vyjevily karty pro vás, no. Tak jo, blíženci. Tak všechno dobré. A já se budu těšit příště.